Dobrý den, přátelé, vítám vás u videa, ve kterém si uděláme jednu takovou docela zajímavou maturitní úlohu. Dostal jsem ji nedávno do poradny na matematikátor a ta úloha je zadaná takhle. Máme míčky, tohle jsou ty kulatý věci, to jsou míčky, jsou v plechovce. Za nás ty míčky jsou všechny stejně velký, i když to nevypadá. Jo? A prodávají se v plechovce, ta plechovka to je jako ten obdélník. A prodávají se po dvou, po třech, anebo po čtyřech. Jo? A teď ta otázka je, ve které z těch plechovek zabírají ty míčky 2/3 objemu té plechovky. Jo? A jestli je to v tý, nebo v týdle, nebo ve všech, nebo v žádný, jo, a tak dále, byly tam nějaký možnosti, jo. Tak se na to spolu podíváme. Tak, jak no to, je tu samozřejmě nějaká stereometrická úloha, že jo, budeme počítat nějaký objemy čeho? Objemy koule, že jo, míček je koule, a objem válce, protože ta plechovka vlastně je válec, že jo, takhle jakoby, jo, já jsem to neuměl moc jako hezky nakreslit, ale samozřejmě je to válcová plechovka, ve které jsou ty balónky, jo? Tak, dobře. Takže, jak na to půjdeme, že jo? A první, co si potřebuji uvědomit, je, že všechny ty plechovky jsou na tom úplně stejně. Jo? To poznám hnedka na začátku, protože si každou tu plechovku vždycky rozdělím jako na ten prostor pro ten jednotlivý míček. Jo? A hele, když si to takhle rozdělím, tak zjistím, že každý ten míček má přesně stejně prostoru vždycky. Jo? Vždycky každý míček zabírá ten svůj prostor plus a v té plechovce mu tam zbývají tadyhle v našem zobrazení čtyři růžky, jo? A u každého toho míčku je to stejně. To znamená, že je úplně jedno, kolik těch míčků v té plechovce máte, jo? Na tom vůbec nezáleží. Takže teď jenom jediná otázka bude, jestli ten jeden míček zabírá 2/3 objemu té plechovky, která mu jakoby přísluší, jo? No. A jak to zjistíme? No, hele, my to je zajímavý, že jo? My to můžeme zjistit, přestože vůbec neznáme rozměry těch balónků a rozměry té plechovky, jo. Jediné, co my si řekneme, je, že poloměr toho míčku je R, jo? Poloměr toho míčku bude R, ten míček je koule, že jo? A tam je válec, že jo? Takže tam vlastně vznikne ta plechovka, je vlastně jako i válec, že jo? Který má poloměr R, jo? A tadyhle, kde tam je ten balónek, taky s poloměrem R, jo? A teďkonc jediný, co nás bude zajímat, je, jakou část té plechovky, tohle jednoho dílku, vlastně zabírá ten balónek v té plechovce. No a jelikož máme dělat jakou část, tak je to poměr, že jo? To znamená, že budeme dělat objem míčku ku objemu toho válce, jo? Tak já to řeknu takhle, objem míčku lomeno objem toho válce, jo? Nebo té plechovky. No a vzhledem k tomu, že v obou těch výrazech se budou vyskytovat ty poloměry, které my neznáme, a nakonec se nám to vykrátí, tak vůbec vlastně nebudeme potřebovat znát ten poloměr a jenom nám vyjde ten poměr těch objemů, jo? Tak jo, tak pojďme na to. Takže, hele, jak se spočítá objem koule? Objem míčku, to je věc, kterou asi potřebujete znát, jo? Nějaký vzoreček prostě pro objem koule, že jsou to 4/3 pi r na třetí, jo? R-ko je samozřejmě poloměr tý koule. No a jak se vypočítá objem válce? Objem válce se vypočítá jako S podstavy, že jo? Obsah podstavy, když mám takhle válec, tak obsah té podstavy, že jo, z podstavy, krát výška toho válce, že jo. A teď z tohle je důležitý, musíme si uvědomit, co je S podstavy. No S podstavy je nějaký kruh, že jo, tady v našem případě. Jaký má ten kruh poloměr? No to už jsme říkali, má poloměr R. Je to tak? To znamená, že to bude, a jak je obsah kruhu? Pi R na druhou, že jo. To znamená, že to bude Pi R na druhou krát, a kolik je výška? Hele, kolik je výška toho válce? No to je přece R plus R, jsou to dvě R, vidíte to? Jedno R, druhý R, jo? Aby se tam vešel celý ten balónek. To znamená krát dvě R, jo? No a teďkonce akorát tyhle dvě, což teda tadyhle bychom ještě mohli říct, že to jsou
že to jsou teda 2πr na třetí. Jo? A teď akorát tyhle dvě věci dáme do poměru a vidíme, budeme vědět, kolik procent nebo jakou část toho válce zaujímá ten míček. Jo? Takže Vm, to jsou 4/3 πr na třetí q objemu toho válce, to znamená 2πr na třetí. No a teď právě nastává to krácení, že jo? Takže r na třetí, pi, a 4/3 děleno dvěma jsou 2/3. Takže vidím, že ten balónek zaujímá 2/3 tadyhle tohohle malého válce. Tudíž dva balónky zaujímají 2/3 tohohle většího válce. Tudíž tři balónky zaujímají 2/3 většího válce a tak dále a tak dále. Jo? Čili ať máte těch balónků kolik chcete, tak nám to bude zaubírat nebo zabírat 2/3 objemu toho válce nebo té plechovky. No tak jo, přátelé, děkuju za pozornost, mějte se krásně, tohle byl jako maturitní, tohle byl vlastně maturitní úkol z nějakých předchozích testů. Pokud vás jako zajímá víc příkladů na podobný téma, tak se mrkněte na Matematikátor, mám tam nějaký kurzíky přípravy na maturitu, jsou tam i nějaký příklady, který se můžete podívat jako na běžný počítání, prostě co tam mám, takže se klidně přijďte podívat. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Čau!